Já ještě jednou tam dám prostě nějaký svoje údaje o mně, jde o ten telefon a o nějaké spojení na mě, ale pojďme dál. Anatolij Junický. Musíme usilovat o civilizační změny, které pomohou vytvořit lepší a udržitelnější svět. Souhlasíte s tím? Jsme na prahu obrovských globálních změn. A teďka jde o to, kam se bude ubírat naše civilizace. A když teda jsem si takhle začal, tak já trošku mimo tenhle program, co tady mám, řeknu, že nás na planetě je asi 600 tisíc lidí, kteří podporujeme ty biosférické technologie, jak svými investicemi, tak tou podporou, ať už to je prostě to šíření myšlenky, šíření téhle myšlenky, nebo prostě tou morální podporou a prostě tím, že na to myslíme, modlíme se za to, takže tak to prostě funguje. Takže není nás málo, je nás, kteří to podporujeme, asi 190, ve 196 zemích naší planety a kolik nás je, to jsem říkal. Takže biosférické inovační technologie Anatolij Junického. Já bych to chtěl teďka představit. Vy to trošku znáte, já to představím i pro ty, kteří se budou na to dívat třeba přes YouTube nebo přes nějakou obrazovku. Takže možná, že to pro některé z vás bude opakování, ale pojďme na to a to vezmu rychle. Co myslíte, je tady potřeba něco změnit? Něco se přežilo? Současný stav na planetě. 1,5 milionu lidí ročně, a teď to nechám dočíst vás, nechci být negativní. Prostě to, co se děje na silnicích, je nebezpečnější v podstatě než válečné konflikty za tu dobu posledních 100 let. Je to v podstatě trojnásobek obětí na silnicích. Nevím, jestli jste to věděli, já jsem to nevěděl, proto to tady vám takhle předkládám. No ale jsou země, někde toho je moc, dopravy, někde toho je málo. No, jestliže se podíváte na tu dopravu třeba do Indie nebo do Latinské Ameriky, no tak tam ta doprava buď to není vůbec, anebo třeba průměrná rychlost třeba v Latinské Americe železnice je 15 až 20 km v hodině. A nevím, jestli byste chtěli jet 100 km takhle zavěšení třeba každý den do práce. Třeba. Na čerstvém vzduchu, to jsi řekl dobře, protože já bych nechtěl být vevnitř. Teda. Těch 100 kilometrů. Takže něco je tady potřeba změnit. Já si myslím, že to je prostě evidentní, ať už to jsou ty, já nevím, ropný tankery, potřeba nějak dopravat to palivo, pneumatiky a tak dále, asfalt. Anatolij Junický přišel s tou změnou, přináší světu změnu. Tady je to krátké představení Anatolij Junického. Mimochodem, tohleto si moc vážím, protože on nejenom, že je geniální vědec, ale on je taky geniální podnikatel a například geniální prognostik, profesor, pedagog. Říkám to tady, protože na světě jsme zaznamenali spoustu jmen, kteří prostě světu něco přinesli, ale třeba bratři Wrightové. Říkám to něco, to zase z dějepisu, myslím, teda nepamatujeme na to, ale a Komenský a tak dále. No ne, tak ale když mluvím o těch bratrech Wrightových, tak oni sice nám ukázali první letadlo, ale prostě protože neměli podnikatelský biznis vlastnosti, tak až Boeing prostě ho dal celému světu a takových vynálezů, třeba rádio spožděné o minimálně 30 let, ta aplikace, jo, světová a tak dále. Takže je to, pokud prostě v tom státě nebo v té společnosti není takové řízení, jako bylo v jezere slušujících, tak to prostě tak úplně nefunguje. Pokud ten vědec
nebo vynálezce není takhle všestranný jako Anatolij Junický. Takže on třeba, když mluvíme o tom prognostik, tak on už v roce 1984 napsal knihu o digitálních měnách. Třeba. Nebo jak jste zavnímali v té předešlé přednášce, tak tam on prostě mluví o věcech, v té době mluvil o věcech, když se tomu říkalo ještě konspirační teorie u nás a on se to všechno naplňoval už v téhle době. Ale pojďme dál, protože takhle, proč se o tom mluvím, prognostik, protože každý podnikatel prostě musí vidět do budoucna, jo. Někteří podnikatelé říkají, že mám to v srdci, nebo to nemám v srdci. Když to nemám v srdci, když prostě to nejsem prognostik, no tak se netrefím, jo. Tak jdu někam slepou uličkou, někam vedle a prostě nejsem podnikatel. Říkám to taky ještě třetí důvod řeknu, protože Anatolij Junický se trefil. Trefil se vždycky a přesně do toho, co ta planeta potřebuje. Globální projekt Anatolij Junický, nebo projekt Junický String Technology, je o tom, že naše doprava, nebo doprava U-Sky, prostě je všestranná, je jak osobní, tak nákladní, městská, meziměstská, příměstská, vysokorychlostní, 500 až 600 km hodině a prostě můžeme ji aplikovat všude. Ve městě tady vidíte metro na Naruby, jo? Takže z věžového domu do druhého věžového domu a když chcete, tak si sjedete výtahem dolů. On tomu říká, Anatolij Junický tomu říká horizontální a vertikální výtahy. A to, že říkám metro na Naruby, to je třeba o tom, že dneska už víme, že když lezeme do metra, nebo necháme se vyjít těmi schody, takže na lidský organismus to už za 3 minuty začíná mít negativní vliv, jo, ten pobyt pod zemí. No ale má to další výhody a nevýhody, když mluvím o metru. Naše doprava, výhody, jenom některé, přepravní kapacita, stejná nebo vyšší než metro. Metro má daleko a daleko největší přepravní kapacitu z těch konvenčních dopravních systémů. Třeba nesrovnatelně víc než dálniční systém a tak dále. My to máme srovnatelně, třeba v té vysokorychlostní dopravě 500 až 600 km hodině, se musím trošku usmívat, protože to vám řeknu proč, v 6 místních přepravních modulech 1 000 000 cestujících denně tam a zpět, jo, obousměrně. 1 000 000 cestujících denně, když jsem to prezentoval tohle v Tanzánii, tanzánské vládě, tak oni nevěřili, tak jsem začali počítat a společně, měli tam jednu chybu, tak společně jsme došli k názoru, nebo společně jsme to ověřili, takhle. Environmentální dopady. Je to prostě, vidíte, jak to zasahuje do přírodního prostředí. Jo? Asfalt? Ne. Exhalace? Ne. Náklady nebo zásah do přírody při výstavbě? Minimální. Jo? A tak dále, a tak dále. Vidíte to, co drží Oleg Zalecký v ruce, tak to je vlastně ta přepravní plocha, kterou tady představuje dubajské metro. Dubajské metro je jeden z nejmodernějších dopravních systémů planety. Tady vidíte srovnání. Jo, když se podívá, že na objem tohohle železobetonového monumentu a podíváte se na to, co drží Oleg Zalecký v ruce, no tak kdo by na to chtěl odpovědět? Co je investičně přijatelnější pro investora. No, ta spotřeba materiálu a tak dále. Takže provozní náklady, k tomu se dostane v rychlosti výstavby, k tomu se, to je tady evidentní, k tomu se taky ale dostaneme, komplexní řešení dopravy, energetická náročnost, bezpečnost, k tomu se dostaneme. Co se týče té bezpečnosti, tak je to beznehodový systém, protože to je autonomní systém, bez zásahu lidského faktoru, výborně díky,
A víte, že ten lidský faktor, tak to je prostě ten zdroj těch nepříjemností. No a tím, že to je na druhé úrovni, tak prostě ono se ani nemá s čím srazit a tím, že máme obousměrný systém, tak tím to je taky daný. Mimochodem, když jsem si vzpomněl teďka, já to tam nemám, tak to řeknu teďka, když jsem si vzpomněl na Maglev, magneticko-levitující systém, který Siemens vyvíjel 55 roku, nebo 54-55 roku, stalo to 7 miliard euro, ten vývoj, v dnešní měně, opakuju, 54 roku, to trvalo Siemensu, ale on tam prostě nevyřešil dvě věci. Jednak účinnost, jo, účinnost je stejná jako u parní lokomotivy a bezpečnost, tam na tom zkušebním poligonu v Německu došlo k nehodě a 24 cestující prostě skončili jim život. A to jenom proto, že se ten systém, ten vlak se srazil s čistícím mechanismem. Nevím, proč jel proti němu čistící mechanismus. No, totiž tam že ten systém se musí, nebo ten vlak se musí zvednout nějaký ty centimetry nad plochu, jo, nějakých 2 až 6 centimetrů, tak to vlastně nám degraduje tu účinnost, jo, protože tu obrovskou hmotu musíte zvednout a pak teprve to má ty úžasné vlastnosti. Ale hlavně to, co je mezi tím, to vzduchoprázdno, tak to musíme naprosto čistý. Tam stačí list ze stromu a dojde k nehodě. Jo, takže to je k naší jediný dneska už konkurenci, když společnost Siemens ten vývoj zastavila. A možná tak už to dořeknu. Náš systém, systém Anatolia Junického nemá na světě analog, nemá na světě konkurenci. Tohle to je systém, který v podstatě je dneska jediná varianta pro planetu. Protože jestliže budeme vyvíjet dál, budeme pokračovat ve vývoji elektromobilů, no tak jak vyřešíme zácpy, asfalt. Jo, to, že to čoudí někde jinde, jo, ne z Vejfuku, ale z nějakých jiných komínů a tak dále. Já tady nebudu teďka, vy asi mi rozumíte, ne? Za stolik času nemáme, abych tady prostě se opíral do elektromobility, no, do těch současných řešení těch programů, jako je těch programů OSN, jako je ty všechny programy toho udržitelného rozvoje, Green Deal a podobně. Tak, komplexní řešení, dobré, to jsem říkal, pojďme dál. Takže tady něco k té energii, já jsem to nakous už v té první prezentaci, vidíte, že tím, že tu dopravu zvedneme na druhou úroveň, tak z toho v podstatě, co se týče součinitelů odporu vzduchu, uděláme letadlo, nemá to ten zrcadlový efekt, nebrzdí tam terén a tím, že nás pohání, naše dopravní moduly pohání elektromotor, tak ve srovnání se spalovacím motorem, tady vidíte ta účinnost, vůbec tady nehodnotím, třeba počet součástek, váhu a tak dále, náročnost na výroby a další věci. A potom se podíváme na součinitel valvového odporu. Tady vidíte, že to je rozdíl ve 3 desetinných čárkách. Jo, 20%, z 20% nás brzdí ta pneumatika, nebo musíme překonat valivý odpor tím výkonem a jenom z 0,03%. Když to je kovové kolo na kovové kolejnici. No a zkracuju, prostě ty ropné tankery my nepotřebujeme, takže my jsme energeticky soběstačný systém. A tohle je hezká věta. Energeticky soběstačný systém. Jo? A proč? Protože máme 24-násobně nižší energetickou náročnost, než když teda tady nechám ten spalovací motor, než osobní automobil se spalovacím motorem. No a ty environmentální dopady, to není samozřejmě jenom výfuk, ale prostě jenom ten otěr pneumatiky s asfaltem. Tady vidíte, množství karcinogenů jsou vyšší
než nám prostě dává do vzduší ty výfuky, ten výfuk. No a to nemluvíme o tom, že prostě musíme asfaltovat a musíme prostě těžit ten kaučuk a vyrábět tu pneumatiku a tak dále. No a to, že tohle už jsem říkal, pojďme dál. Energeticky soběstačné dopravní systém, o tom jsem taky mluvil. Tady vidíte na každé kotevní stanici, zhruba po 2,5 kilometrech, takováhle nějaká elektrárnička, jo, někde stačí fotovoltaika, někde oboje, nebo někde třeba jenom vítr, jo, u těch třeba, nevím, přímořských oblastech nebo horských oblastech. A to jedno, umíme to ukládat a na to Linický zdokonalil ten vodíkový systém a ten bateriový systém, takže umíme to ukládat i na další dobu, to znamená, i když nefouká a nesluní, tak ono nám to jede. A hlavně, opakuju, spotřebujeme toho nesrovnatelně míň té energie, než teda u těch konvenčních systémů. Všechno, o čem jsem mluvil, a ještě budu mluvit, tak máme certifikováno. To znamená, že jsme se dostali přes tu myšlenku Anatolia Linického k tomu, aby to někdo, aby jsme to nakreslili, vyvinuli, aby jsme to postavili výrobní kapacitu, aby jsme to vyrobili, aby jsme to odzkoušeli, aby jsme to nechali certifikovat. Víte, že máme smlouvu se společností TIF Thuringen, dlouhodobou smlouvu, takže nám certifikují každý nový dopravní modul a tak dále. A máme to certifikované jak v tom středním pásmu, v tom pobřeží, kde žijeme my, to znamená sněhové podmínky, minus 20 v zimě, v letě plus 30, tak i v tom subtropickém prostředí, to je tady, to jsou Spojené arabské emiráty, kde stojí Anatol Linický, kde ty teplotní poměry jsou, nevím, přes noc pod nulu, lehce v létě to nad 50 stupňů a je tam prostě vlhký slaný vzduch a je neuvěřitelně jemný písek, který vám zaleze všude. No, takže tam máme zkušební polygon, jak vidíte, certifikační polygon a už to tam najezdili jsme tam tisíce, desetitisíce kilometrů. Ale k tomu se ještě třeba dostanu. Tady máme zkušební polygon. Tady nám to jezdí v Marinagorce, tady to je, tohle to není ještě reálná fotka, to jsou modely, ale to je v Emirátu Šarže. Tady máme postavenou tuhle budu, to vám za chvilku ukážu, tahle trať je hotová, certifikovaná a tahle trať je hotová, certifikovaná. Ale k tomu se dostanu za chvilku. Jo, tady to je náš zkušební nebo certifikační centrum v Emirátu Šarže, mimochodem do Emirátu, do Spojených arabských emirátů. To jsou právě ty vlastnosti Anatolia Linického, prognostické, ale i podnikatelské vlastnosti. Dostat se do Spojených arabských emirátů Anatolia Linického, to trvalo 20 let. 20 let rozhovorů v Emirátech, než se tohle to všechno podařilo v těch emirátech. A co myslíte? Třeba vzhledem k současné geopolitické situaci. Bylo to dobré rozhodnutí? No. Takže takhle. Tohle to je náš karát a tohle to je právě ten ekodům. K tomu se taky dostanu za chvilku, jeho vidíte ještě jednou. Tady vidíte, že nám to jezdí 2,5-kilometrová trať s nosností 60 tun, rozpětí mezi podpěrami 288 metrů. Malý technický zázrak. To, když bychom mluvili s odborníky, tak by nám k tomu taky něco řekli. Mimochodem prezident společnosti Siemens prostě nevěřil. Ono to je další historie, ale nebudu s tím zdržovat. Nevěřil. Tak, jeden z největších odborníků na planetě. Tak pojďme dál. Zastoupení v Indonésii. Tady jenom krátce připomenu, kde všude realizujeme komerční projekty. Tady to je Indie. Indický ministr dopravy. Máme na mém kanálu jsou dvě videa, tohle přeskočím, se omlouvám. Jo. Tady vidíte, že máme jenom v Indii potenciál 4,5 milionu kilometrů.
to jsou rozhovory s indickou vládou, Kazachstán. Tam, kde budujeme dopravní cesty, tak tam se budují lineární města. A o tom budu za chvilku mluvit. Kyrgyzstán. Já tady připomínám jenom něco. Tady vidíte čínská prezentace pro čínské biznismeny. Tam je to zatím v plenkách, ale je to tam, nebo prostě připravuje se to tam. Tady máme první komerční projekt. Vidíte dopravní modul U-Light v Marina Gorce. Tady už si prostě zaplatíte a svezete se. Možná by nám mohl Radek o tom něco říct, ale pojďme dál. A teď se podíváme na tu výstavbu lineárních měst a na to biosférické zemědělství a solární bioenergii. Tady to už tam mám podruhé, ale jsem to tam prostě nechal úmyslně, protože je potřeba, aby jsme si to opravdu zavnímali a aby jsme si uvědomili, jak je důležitá energetika a jak je důležité zemědělství. Já jsem před chvilkou mluvil jenom o tom zemědělství, ale co myslíte, ta energetika, je to dneska důležitý? Ještě se k tomu jednou vrátím na konci. Dřív se říkalo energetická bezpečnost. Proč se to dneska neříká energetická bezpečnost? Prostě ta energie je velmi, velmi zásadní. No, podle zprávy OSN ve světě je vyčerpáno 40% půdy. Moderní svět na pokraji vyčerpání půdních zdrojů. Nemůžeme žít bez půdy, ale zacházíme s ní jako se špínou, jako s nějakou špínou, kvůli neudržitelnému zemědělství je rychlost eroze půdy 100x vyšší než míra obnovy půdy. Tak si zkusme představit, když do té půdy, do té ornice, prostě sypeme tu chemii, ty tři prvky, které za chvilku vám řeknu, a odebíráme z toho těch 84 prvků nebo 85 prvků, co z té půdy, ale hlavně je to chemie. Takže my tam zaoráváme, já nevím, 100 let, pan Blahinka by mi řekl přesně, jak to dlouho takhle funguje, 100 let nebo 150, já nevím. To jsem jenom to, no a plus ty kysely ještě a tak dále. Ale my tam něco prostě zaoráváme, tak co z toho děláme z té půdy? Jo, teď tam, jo, chemickou hmotu nebo beton, teď tam dole pod tou zaorávkou vzniká taková krusta, tvrdá, neprodyšná, vidíte to na jaře, když ještě to slunce nemá schopnost vysoušet ty, takže stačí, aby zamrholilo malý déšť a vidíte ty kaluže na těch polích, ty obecně, v kterých plavou kachny, a vždycky právě na jaře, pak to už přes leto vysychá, ale prostě ta půda nesaje. Jo? A když ta půda nesaje, tak to má spoustu vlivů. Jo? Já nevím, prostě ta půda odchází, splachuje se do těch řek a tak dále. A tak dále. Ale když nesaje, taky ona nemůže nasávat, jo? tu vlhkost ze spoda. Prostě, ale to je jenom jeden pohled. Jo? Nebudu tady vůbec, nejsem zemědělec, takže nechme to. No, žiželi tam dodáme za chvilku. takže takhle nějak to je. Ale my to známe. Před 100 lety, abych získal to správné množství stopových prvků, mi stačilo jedno jabko, dnes musím sníst vědro jablek. Mimochodem, já to vím od svých dětí, oni se smějou. Prostě přesvědčit dnešní populaci, aby jedli víc zeleniny a ovoce, to je docela problém. A už, i když už jí, jo, to znamená nejíst ty instantní potraviny, jo, takhle asi, nebo prostě mít tam alespoň 50% těch živých potravin, nebo těch normálních potravin, to je docela problém, ale i kdyby to jedli, no tak si zkuste sníst vědro jablek každý den. A který, no jasně, no, který jsou plný chemie a tak dále. No, to vědro. Díky. No, takže
Takže oni prostě rajčata se nevyrábí v Lidlu, prostě je potřeba na to půdu. Nebo co myslíte, myslíte si něco jiného? Já totiž se setkám s těmihle názorama. Jako lidi, prostě hlavně ty děti, že jo, když vám řeknu, když se zeptáte, kde se odkud máš to rajče, nebo odkud máš to jabko, tak, nebo kde se vyrábí to jabko, tak on řekne v Lidlu, no, proto jsem to sem dal. Víme, jak proměnit poušť v kvetoucí zahradu. 1% jutery do písku. Já bych tady jenom kratouce představím, co to je ta jutera. Anatolij Nický zpracovává roponocné břidlice, ale hlavně hnědé uhlí. Zpracovává do té podoby jutery, kde to fakt bylo telegraficky, kdybyste měli zájem, tak mám několik videí na našem kanálu speciálně o juteře, anebo si můžeme tady o tom klidně něco říct. Ale 1-2% humusu té jutery se přidá třeba i do pouštního písku a prostě je z toho opravdu vysoce úrodná půda nebo dokonce rajská zahrada. Hnědé uhlí, nebo prostě uhlí, to znamená černozem. Znáte to, jo? Prostě to je černozem. Čím víc, jsem viděl nějaký dokument, odborný dokument, tak tam padla otázka, no a kolik asi, v jakým poměru, tak on odpověděl ten odborník, se nepamatuju jméno, se omlouvám, prostě to je tak, že čím víc, tím líp. No. Takže takhle. Tohle to je náš první ekodům v Emirátech, ve Spojených arabských Emirátech a tady vidíte tu aplikaci toho 1-2% do pouštního písku. Takhle to začalo, tady to jsou sazenice a takhle to vypadá dneska za 2 roky zhruba. Jo, tohle vyroste, teď to jenom překlikám, ekosystém rozmanitý, kvetoucí zahrada, prostě tohle vznikne, mimochodem včely tam vůbec neznají, oni nevědí, co to je včela ve Spojených arabských Emirátech. Takhle vznikne oáza uprostřed pouště. Jo? A tohle to je ta jutera, tohle to je o tom. Mimochodem, já jsem to fakt jsem to konzultoval s odborníky a tak mi to potvrdili. I to množství mi potvrdili, to 1-2%. Odborníci, kteří vůbec nevědí o panu Jonickým vůbec nic, ale jsou vysokoškolsky vzdělaní, se týče zemědělství. Takže opravdu to funguje, pokud to správné složení do té půdy přijde. No ale ono tady taky jde o to, že tímhletím se to jakoby jenom nastartuje. Jo? Tam jde o to, že do té půdy se musí vrátit ty miliardy mikroorganismů, jo? Kdo řekl žížaly? A žížaly. A prostě další organismy. No. Se do té půdy musí vrátit, aby to fungovalo. My jsme stavíme stavíme naši první výrobní kapacitu na získávání jutery. Tady vidíte ročně 10 000 lahví. Takových závodů na planetě budou tisíce, mimochodem je to opravdu a doslova. A teďka mi to potvrďte. Bude to větší biznis než biznis s ropou, nebo ne? Tak. A takových závodů na planetě budou tisíce, musíte mě držet palce a budete mě se mnou spolupracovat, aby tady vzniknul co nejdřív ten závod v České republice nebo na Slovensku taky samozřejmě. Takže v každé zemi minimálně jeden nebo více. Všude jsou suroviny, uhlí, břidlice, tráva, hnůj, jakákoliv organická hmota, dokonce i drcený papír nebo domácí odpad. Domácí odpad, o tom budu za chvilku mluvit. Zvýšíme úrodnost celé planety, celé země. Humusu můžeme vyrobit tolik, že zúrodníme celou sluneční soustavu, pokud to bude potřeba.
Je to dobrý program? Nebo půjdeme dál tou cestou toho fosforu, dusíku a draslíku? Tímhle nechci zdržovat. Víte, že si můžeme zainvestovat do toho závodu. Není to vlastně investice, je to jakoby půjčka, jsou to vaše peníze, když tam dáte prostě příspěvek na výstavbu toho, tak dokud ten příspěvek tam budete mít, dostáváte podíl na zisku a takhle se můžeme podílat. Já bych tady nechtěl, teďka to na mě nesmíte říct, já bych chtěl, abyste si šetřili svoje investice, až budeme stavět v Česku. Tohle to se týká toho závodu v Dubaji. Ale samozřejmě já jsem tam samozřejmě zainvestoval a nic vám nebrání, to já jsem si tady dělám tak trošku jenom trošku to odlehčuju. Bude to brzy tady? Brzy? No, relativně brzy. Já jsou to určitě roky, je to určitě do 5 let, ale nevím, třeba 3 roky. Třeba, neberte mě za slovo nikdo. Tak, co přinášíme světu? Tohle to je náš železniční úzel, právě v Marinagorce, tohle to je konvenční železniční úzel, tak co si vyberete? Co si vyberete? Tohle to je v Marinagorce naše první taková vzorová vesnička, nevzorový městečko. No, tady vidíte vnitřech toho domu, tak jak jste to viděli v Emirátech, tady ten dům je menší, má jenom 7 ložnic. Ty ložnice mají každá svoje, že jo, svůj sociálku a tak dále, tak jak to dneska má být. Já jsem si takhle postavil dům kdysi, prostě i děti, prostě, aby tam měli, jo, sociálku a tak dále. V tom jsme se teda mimochodem shodli, to mě napadlo, se omlouvám, že zdržuju, ale prostě tohle to je společný prostor, kde, jak vidíte, rostou rostliny a tady v tom našem podnebí je potřeba to zastřešit, na rozdíl od těch Emirátů, tam to potřeba není, protože tam nejenom, že nesněží, ale on tam ani neprší. Takže tam to jakoby není potřeba. Ale tady třeba, kdybychom to rozpitvali, najdete prostě i plody, i plodový, i rostliny, kde si utrhnete plody. No, tady možná někoho poznáváte, takže opravdu to funguje, existuje takovýhle dům, já nevím, kuchyň, tady znáte postavený ten stůl pro víc lidí, ale prostě takhle to funguje. Takže ta vesnička má všechno. Ta vesnička, můžete se svíst i na koni, má oddychové zóny, má prostě všechno, co je potřeba. 2 zoologické zahrady pro děti, jo, odpočinkové zóny, jak jsem říkal, oni tomu říkají baňa, takže sauny, tady vidíte tu větší zoologickou sportovní plochy, větší množství, prostě na co si vzpomenete, tak to tam je, dokonce tam je, já pojedu rychle, dokonce prostě, když chcete ženit syna nebo vdávat dceru, nebo se sejít s větší partou lidí, prostě co všechno tam, tady jsou ty oddychové zóny pro děti, nebo tady je postaraná o děti, to, co se tam vypěstuje, Ráďo, jak ti tam chutnalo? Výborné. Čerstvé a výborné. Takže to nejde. To jabko jsme tam nejedli. Novozélandské jabko. Nebo španělské jabko. To tam vyroste a když se utrhne, tak za několik hodin to jíte. To není, to nejsou, víte, co to je, když jíme nezralý ovoce? Co to znamená? To ovoce, který má být zásadotvorný, bo je zásadotvorný, když ho utrhneme nezralý, no tak je kyselinotvorný. A co je taky kyselistý, o čem? To jsou ty civilizační nemoci, ale to zase jenom střípek. Takže když to nechceme pěstovat sami, ani když si to nechceme sklízet sami, ani když si to nechceme připravovat sami v těch domcích, tak si to jdeme koupit do marketu a nebo si to necháme připravit v restauraci, jo? Ty restaurace jsou tam 3. Pod Brzou
Lžu? Nelžu? A pak tam je třeba i kavárny, i pivovar. Tady vidíte skleníky na těch střechách, jo? Takže tam je té plochy dost, ale pro to, aby jsme uživili jednu rodinu, tak stačí jeden skleník na té střeše s 50% rezervu. Takže takhle nám to funguje už v tom vzorovém městečku nebo vesničce, nevím, jak to mám nazvat, Marina Gorce. Takže v domě i na střeše ve sklenicích vyrostou zdravé potraviny, které uživí rodinu žijící v domě. A je to předvedeno právě na naší farmě. Takže zemědělství by mělo být ekologické. Já se omlouvám. Teď se vrátím zpátky. Mějte se mnou trpělivost. Protože tady ten dům, já jsem tady zapomněl říct, jak to vlastně funguje. To je bezodpadový dům, který má dostatek energie, dostatek vlastní energie a který je potravinově soběstačný. A když jsem řekl bezodpadový, já už jsem o těch odpadech mluvil, takže když něco sníme, co se s tím děje potom? Tady to jde pod tou podlahou toho domu, pod podlahou každého domu, Anatolij Nický tomu říká biogenerátory, jsou prostě vany, kde jsou ty miliardy mikroorganismů a kam jdou ty všechny odpady. Dokonce to tam, oni ty mikroorganismy jsou schopní zpracovat i tu drobnou chemii, třeba z myčky nádoby nebo z pračky. Jo? A samozřejmě naše odpady. Nemusím tohle tady rozvíjet, víte, o čem mluvím. A potom to jde do těch kořenových systémů těch rostlin. Jo? A takhle ten koloběh má fungovat. Jo? Když se tomu pomůže tou jezerou, třeba když mluvím o pouštním písku, anebo těch našich ornicích, těch našich velkých širých rodných lánech, tam tomu je potřeba taky pomoc, tak to samozřejmě funguje tak, jak jsem ukazoval třeba v těch Emirátech v tom písku. Tak a teďka zase rychle překlapu zpátky. Kdybych něco zapomněl říct, tak mě připomeňte. Takže obyvatelé těch domů jsou zásobeni biopotravinami, pitnou vodou, čistým vzduchem, zelenou energií, důstojným bydlením. A to je ta svoboda. Zkusme si představit takovou svobodu, že nemusím nic. A mám jenom volnost k tomu, mám tu svobodu a volnost k tomu, abych se mohl realizovat pro tu společnost nebo pro ty ostatní lidi, abych se mohl nějak realizovat, abych mohl prostě rozvíjet něco, co ve mně je ten dar od Boha nebo prostě ty mý vlastnosti, který můžu uplatnit. Nic mě nenutí, abych chodil do nějaký kolbenky, jo, kvůli složenkám, které je potřeba zaplatit. Takže potřebuje tvořit s láskou. S láskou. A radostí. Radostí. No, výborně. Výborně. No. Takže to je právě, já moc děkuji, jsem zapomněl tu prezentaci, tu druhou prezentaci vaši, to prostě, to je to potřeba taky prostě vyučovat v těch školách a prostě tam to bylo všechno. No. Tam prostě je to jenom o tom, co jsi teďka ty říkal, co jsi teďka připomněl, o čem jsi mluvil. A všechno jde. To samé to takhle, když tvoříme vlastně s radostí, že jo? Když to má smysl. To je ono. Takže samotné domy budou zabírat, o tom jsem už trošku mluvil, jen 1/200 částí souší a uživí všechny, kteří v nich žijí. 10 miliard lidí bez problému. Takže kdyby tady bylo 20 miliard lidí na planetě, no tak to jsou 2/200. Rozumíme tomu. A ostatní plocha se může zpátky zalesnit. Teď nám tady chybí 80% lesů, minimálně teda 80% lesů. A ubejvá to tempem, třeba v Latinské Americe tempem v jedno fotbalové hřiště za vteřinu nám ubejvají lesy. No tak je to ta cesta? Znova se zeptám. No, takže tohle všechno, já nevím, jak jsem na tom s časem.
Tohle všechno nám umožní výrazně zvýšit životní úroveň všech lidí na planetě, na všech kontinentech a ve všech zemích, bez omezení počtu obyvatel a bez škod na životním prostředí. To je velmi důležité si uvědomit. A rizika nadprodukce, a tedy hospodářských krizí, se sníží na nulu. To znamená, že se sníží na nulu i co? Protože co nám nesou ty hospodářské krize? Jak se řeší hospodářské krize v historii, v dějinách, v minulosti? Takže co nám přináší Anatol Junický? Budeme to podporovat? Ne. Dobrý. Ne, díky. Já vím, jak jste to myslel. Takže ne. Ano. Každý obyvatel tak bude moci v lineárním městě uspokojit svou hlavní životní touhu, být šťastný a rozvíjet v sobě největší lidské hodnoty, zdraví, dlouhověkost a bohatství duše. To je ten náš vzkaz. To je vzkaz Anatola Junického celé planetě. Takže stojí to za to, tak se ještě jednou zeptám, no, stojí to za to, že jo. Jo. Mimochodem, mě asi znáte většinou, tak víte, co to se mnou dělá, když mluvím o téhle technologii. A já, když jsem si poprvé zainvestoval, nebo prostě jsem do toho šel, tak nebylo nic nikde. To je jenom to, co bylo v hlavě Anatola Junického, a jenom jsem si zjistil o něm něco, tak prostě jsem si říkal, že tímhle chlapem prostě já musím jít a podívejte. A ono se to vyplatilo. Vyplatilo se to. Já si myslím, že tam ještě budu mít něco právě o tom, jak se to vyplatilo. No, tady to je o, já nevím, co nám zkousne ten YouTube, ale nebudu o tom jakoby nahlas, ale mezinárodní spolupráce šelí tlaku, hlasy protekcionismu a nacionalismu nabírají na síle. Je to ta správná cesta? Nebo je to o tom, že o té spolupráci bez toho, aby jsme ovlivňovali politiku různě navzájem si, aby jsme se prostě rozvíjeli. A tady to je těch 15 regionů, kde my teďka realizujeme naši technologii a vidíte zhruba, kde to je. Tady vidíte ještě to, o čem mluvil pan inženýr Bahinka, jak to dopadá, když prostě se jenom drancuje. Možná ještě se vrátím k té Číně. Možná víte, že Čína má tu svoji národní doktrínu, nebo jak to nazvat. Čína mimochodem plánuje na 100 let dopředu a ta její doktrína je o tom, že kdo chce být chudej, tak začnete zbrojit a vyvolávajte válečné konflikty. Kdo chce být bohatý, ale nejenom materiálně, ale i prostě všestranně, tak prostě spolupracujte. Proto jsem chtěl ty lodě, proto jsem chtěl ten, aby jsme se podívali na ten rozdíl mezi ten rozdílný pohled na to, jak ekonomicky prosperovat. Ale ten první pohled je prostě krátkodobý a prostě vždycky to skončí. Ale ten druhý pohled, to jsou tisíce let a ono to funguje, jako podivu. Ono to, ta spolupráce funguje, ta láska. Prostě, jestliže nám Anatol Junický prostě s láskou něco přináší, ono to funguje. Tady vidíte, jak to funguje. Jo? Podívejte se. Můžu to tam mít tohle? Dobře. Takže takhle to prostě funguje. To znamená, že tam, kde dneska skončil ten korporátní diktát, a možná to je blbej výraz, prostě ten korporátní diktát už tam nemá takový vliv, tam za tou jakoby železnou oponou, tam, kde dneska kraluje spolupráce, tam, kde dneska nové technologie mají zelenou, jo, tam, kde dneska neřekne třeba společnost Siemens, hele, tohle to si
zabalte, protože my tady máme desetiletý plán a prostě my si nebudeme bourat, jo, takže nějaká nová technologie samozřejmě nikoho nezajímá. Každýho zajímá jeho biznis, toho korporáta, který dneska přerost v to, že diktuje na celém světě, ale dneska už naštěstí ne na celém světě. Takže tady ještě jednou vlastně, to jsem už tam měl. V důsledku tohohle vývoje, toho vývoje, který jsem trošku naznačil, nás čeká, že v roce 2025 začíná vyplácet odměny investorům, to znamená dividendy. No, tady jenom pro představu. Tunel pod kanálem La Manche, tamto financování prostě přerostlo do obrovských rozměrů a prostě dělí se tam věci, různé demonstrace a tak dále. Oni pak se rozhodli, že něco jako crowdfunding, něco jako máme my, že prostě drobní, prostě občané si mohli tam zainvestovat do toho, jo? Tak takhle se to nějak dofinancovalo. Teď to hrubě zjednodušuju. No a dneska je to 54 kilometrů, myslím, nebo přes 50 kilometrů. Dneska tam je zisk 54 milionů liber, roční zisk. Takže ti, co si tam takhle zainvestovali hezky, tak si dneska docela slušně žijou a docela jakoby se trefili. Mimochodem, když jsem vzpomněl ještě na jednu příhodu, kolega to tuhle technologii prezentoval v Londýně a pak si sedli na bar a on si sedl vedle člověka, který jako domorodce z Londýna, byl prostě Londýňana, tak se bavili, že jo, počasí a práce, co děláš ty, co dělá. Já tak říkal, já vlastně dělám taky v dopravě, ten Londýňan říkal, no, nebo dělám. Já, můj praděda zainvestoval, nebo koupil si dluhopisy londýnského metra asi za 3 výplaty tenkrát, když ještě nikdo nevěřil tomu, že někdo bude jezdit pod zemí, jo, v té době. Jo, to ještě prostě se takhle na to nahlížel. No, vidíte, trefil se. Jo. On říkal, tak všechny ty generace nade mnou od toho pradědy prostě se nemusí starat o nějaký složenky, nemusí pracovat prostě za účelem nějaký obživy, nebo obživy, pardon, takhle. Takže to je 54 kilometrů. Suezký průplav 193 kilometrů, tam z 80% si to vyfinancovali drobní Egypťané. Jo, tu poslední, to z obou směrnění, to stálo mimochodem taky 7 miliard dolarů. Z 80% si to tam vyfinancovali drobní Egypťané a taky z toho hezky jako žijou. Je to 193 kilometrů a my tady druhý rok na dopravním trhu máme rozpracovaných 2000 kilometrů. Víc než 100 komerčních projektů. Vy víte, proč vám nemůžu říct tady, kde to přesně je. Mohl bych zhruba přibližně, ale prostě to zatím ještě není úplně veřejný. Nicméně je to tak, jak to tady vidíte. 2000 kilometrů. Takže to je náš další potenciál. Tady vidíte vývoj železnice, tady vidíte vývoj silniční dopravy. Co myslíte, je tohle pravda? Já tam jdu. Tohle je silniční doprava a ono se to někde zastavilo. Víte proč? Vzpomeňte si, kdo tady zná trošku tu D11, tu dálnici kolem Hradce, z Hradečák původně teda. Tam se ta dálnice zastavila na 20 let, připomínám. Paní Havránková, myslím, že se jmenuje Havránková, farmářka, prostě přes půlku její farmy měla jít, teda šla dálnice a 20 let to trvalo, než prostě se dohodli. Já neříkám, že to je její vina, já jsem spíš na její straně, protože ona prostě několik návrhů vstřícných dávala, ale to je jedno. Ale prostě není to jednoduchý dneska. Když jsem třeba mluvil na ministerstvu dopravy s panem, on se tady nemenuje, radši, tak on říkal, dokončíme tohle, co je rozpracované, pokud se to podaří dokončit, co se týče dálniční sítě, pak už nikdo tady v České republice není schopen prostě naplánovat něco dalšího.
Jo? Takže prostě tohle to musí končit. To prostě musí končit. Jestliže dneska už i ve městech velikosti, já nevím, okresních měst, prostě už nejsou jenom špičky, ale jsou tam zácpy během celého dne a prostě nedá se projet. No, prostě to musí skončit. Mimochodem, cesta do Brna, já jsem z Trutnova, průměrná rychlost, co myslíte? Co myslíte? 63 kilometrů. No. Tak kam? Tak jak se nám to zrychluje? 63 kilometrů průměrná rychlost. To tam mám dva dlouhé úseky dálnice. Jo? Jak se nám to zrychluje? V Brně, tady vlastně, když jsem tady v té ulici, kde je tady, jak se jmenuje ta ulice, kde většinou teďka poslední dobu prezentuju? Křenová. Tak já jsem z Vaňkovky, ze střechy Vaňkovky, to je, kdo to zná Brňáci, 1,5 kilometru, 1,8 kilometru, jel 3/4 hodiny, skoro 50 minut. 3/4 hodiny jsem jel do toho, takže, čo? takže víte co, a znova připomenu, planeta nemá jinou alternativu. Nemá. Ona ať chce nebo nechce. Já když jsem, tohle jsem řešil, na, to zase bych byl možná dlouhej, no, řešil jsem to v Ostravě, kde prostě oni tam chtějí zelenou Ostravu a vedle je Poruba a tam jsme říkali, no tak oni prostě zelenou Ostravu opakuju a pan profesor Vondrák, hejtman, ale tohle už jsem jednal s jeho úředníky a prostě to je, víte co, ty politici rozhodnou, ano, my vás tady chceme, ale úředníci, to je zase trošku jiná písnička, jo? Prostě pro ně to je další práce, pro ně to je tohle, oni už tam mají nějaký jiný tlaky, jo, lobbystický, a prostě už to je úplně jinak, jo. A tak já jsem pak říkal, no mě napadlo to říct a řekl jsem to, víte co, vy stejně tady budeme spolu sedět, protože nemáte alternativu. A tak to ale opravdu je. Takže tohle to je naše perspektiva. No a tohle to je naše budoucnost. A to, co se teďka děje, to už jsme tady několikrát popsali. Podívejte se na tu energetickou bezpečnost Evropy oproti třeba dalším zemím. Jo, co to je, když prostě tady ty vstupy jsou takhle náročný, myslím, do té výroby, do toho, jo? Co se asi tak jako bude dít? Tady vidíte, že Evropa je na chvostu. Tady vidíte, že se nám vrací inflace. Tohle nevím, jestli tam můžu. Ale nepoznáte nikoho, že ne? Takže, jo, prostě, jak jste to tady řekl vy, prostě ty lidi tam jsou proto, aby rozhodovali úplně o něčem jiným, než je lidský rozvoj, nebo... No, vystřihnete to, že jo? Ale mě nezavřeli. No a jestliže je Evropa na chvostu, tak kde je Česko? No, a teďka jde o vás. Zkuste si představit, že tohle je ta železná opona a teďka je o vás, co chcete podpořit, kde chcete být, jak si chcete zajistit budoucnost. Jo, tady už mluvím o tom, o té ekonomice každého z nás, o tom, prostě, kam se chci ubírat. Jo, jestli, rozumíte mě, jo? Nechci mluvit prostě jakoby jenom o penězích, ale necháte to tady na té straně, no tak co myslíte, že se stane? Tohle je jenom inflace zatím. Ale my tam máme pořád tam máme diskont 1:34 a dá se ještě využít lepší. Takže tohle to je naše i vaše
šance, a nejenom vaše, prostě tohle to je prostě na vás. A teďka se omlouvám. Takže jsem přesvědčen, že tento druh civilizačního rozvoje je pro lidstvo jediný rozumný, pokud usilujeme o udržitelnou budoucnost naší planety, respektive její biosféry, o rozkvět života v celé biodiverzitě, kde hlavním druhem je stále člověk. Stále jsme to my. Jo. Ta příroda vždycky přežije. Už jsem to tady říkal. Dosažení takového ideálu vyžaduje mnohostrannou účast nás všech na tomto procesu. Tohle to jsou ty, jenom abyste viděli zhruba, takhle se dá ještě pořád investovat. Já, když jsem začínal investovat, tak ten diskont byl možná víc než 10x výhodnější. Nicméně teďka už tam prostě není riziko. Rozumíte, za rok se vyplácejí dividendy, tak je to zase na vás. To si ufotím, vám to pošlu. No a teďka už máme závěr. Víte, co to je strach? Strach je nemoc, no. Strach nás dovede k čemu? K čemu nás vede strach? A k čemu nás vede láska? O tom jsme tady dneska hodně mluvili. Strach je zbabilost, je to tak? A kdo rozpoutává ty konflikty, ať už to jsou tady, že se pohádám s tebou, nebo válečný konflikty, zkus. Tak prostě tam není ta láska. Pojďme se vrátit všichni k lásce, pojďme se mít rádi. Je to jenom na nás všech. Je to jenom na nás všech. Možná tam mám ještě jeden. A tohle ne. Ne, tohle stačí. Já tam pak ještě... Ne, tohle dneska stačí, se omlouvám. Takže máme přece ještě chlebičky a koláčky, ale zároveň i konec. Tak je to teďka na vás. Můžeme si dát teďka nějakou diskuzi, pokud chcete. A můžeme si dát tu diskuzi třeba při koláčkách. No. Můžete si to vzít sem do těch lavic. Co říkáte? Teďka... Tady nejsem dirigent ani režisér, já. Žijeme v demokracii, tak já to nechám fakt na vás. Co chcete? Mám dotaz. Tohle je všechno hezký, prostě ta budoucnost je nádherná. Ale jak dostaneme tu žábu z toho pramene, aby to šlo? Je to na nás. Je to na nás. Já jsem tam schválně dal ten citát Fitzgeralda Kennedyho o tom, že to, co si člověk spacká, tak si zase umí napravit. Prostě to tak je. Je to na nás. No. Na nás, na všech. Jo. Není to na tom, že prostě já vím, že to tak je, jo, že 80% lidí prostě sedí na gauči a on to za mě někde udělá. Ale je to na těch vůdčích osobnostech, je to na tom, aby nám dal někdo ten směr, ať to je Anatolij Mický nebo Gandhi, víte co, nebo prostě jsou tady ty osobnosti a pojďme za nima. Fakt je to na nás. Není to o tom, že prostě já sám nic nezmůžu. Je to prostě tak, že on už to tady i, můžu podruhý jmenuji pan profesor Staněk minule, pan profesor Staněk jsem minule o tom mluvil, prostě jestliže chceš změnit svět, tak co? Tak musíš změnit sám sebe. Tak děkuju.